Ahoj, jsem Maki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska zase tady máme pokračování Monkey Obby, protože minule jsme dokončili první jakoby svět, dneska máme druhý svět a Vendo, jdeme na to. Jdeme se do toho vrhnout a já už se do toho vrhnout. Jak to tehdy vůbec jako rádě bylo, my jsme si tehdy jakoby upgradeovali tu naší opičku, že jo? Ano, my jsme si upgradeovali naší opičku pomocí banánu, který sbíráme, který jsem teďka nesebrala, zároveň teda máme různý, že, schopnosti a tak, ale tyjo, teďka musím, což, já tam nedoskočila, chápete to? Jak skáču daleko, tyjo, to můžu přeskočit kompletně celý. Nepořizoval jsi s náhodou něco? Já vůbec o ničem nevím, ale mám ještě 32 banánů, takže vždycky bych si mohl potom něco koupit novýho. Já možná pak taky, protože my jsme minule šetřili snad na brýle, který mám na sobě, teda opice, která má brýle na sobě, co jsou červený a vlastně mi to že něco přidává, nevím už teďka upřímně co, ale to vůbec nevadí. Podíváme se na to pak blíž, až tam budem. Tyjo, proč jsou ty liány tady vždycky na té straně, že já vždycky bych skákala uprostřed. A vlastně vidíš, já jsem úplně zapomněla, že když držíme space, tak vlastně letíme. V podstatě jsi jak helikoptéra, no. Ano. A úplně jsem na to zapomněla. Ježíš Maria, to bylo top. Vlastně máme i spin, koukám na to, ten bychom mohli rovnou teďka využít. Protože mě zajímá, že co dostaneme. Já jsem dostal velký kulový. Já jsem dostala plus 3 skipy, ne, že ne, těch skipů už musím mít extrémně hodně, mám jich už 9. Já jich mám 5 jenom, jak to, že jich máš 9? No teďka jsem dostala další 3. Ty zmetku, máš jak já, tohle opravdu, opravdu hodně, řekla bych, že vlastně tenhle ten svět dokončíme velice rychle, protože už máme 60% a vlastně jsme se skoro nikam nedostali, jako chápeme se, jako nikde jsme se pořádně nezastavili. Jo, ty vogo, milujete taky to, jak se vám poslední dobou ukazuje v každé hře, jestli nechcete si dát tu hru do oblíbených. To je nejhorší. Mně to hrozně vadí, hrozně mi to vadí, překáží vám to prostě ve výhledu za prvý a vlastně vás to nezajímá, pokud teda to máte jako rádi, tak si to tam přece dáte a ne, že vám to o nic spou úplně. Na to, že všude máme takhle po stranách různý gravity coily, cokoliv jiného, speed coily, nebo to, že to máme v těch, na té dráze jakoby, že tam jako u těch checkpointů třeba, tak na to jsem si už zvykla. Ale že se vám to furt... Už si otupila. Jo, to už jde jako mimo mě, jo, na to si člověk už zvykne, jo, už jako nic jiného s tím nemůže dělat. Ale na to, že se vám furt ukazuje, jestli to nechcete si dát do oblíbených, je fakt otravný. To je mega otravný. Já nevím, jestli jsme minule dodělali kompletně celý ten svět. Nejsem si tím jako vůbec jistý. Ale... No. Tady už jsem na konci světa. No, 90. Je, teďka jsme hodili placáka, tak musím vyskočit. A je tady přímo ještě svět číslo 3. Kde ano. Už teda jsem, krása. Rovnou se do něj i vrhneme, já si tady vezmu tyhle ty 3 banány, 4, které tam jsou, protože jsou důležité a koukneme se na to, co bychom si teda mohli pořídit, po případě něco nového. Máme tady i vlastně plus 5 banánů a když mám teďka, kde to najdu? Já bych si asi nejradši koupil nějakou nový čepeček, než že bych koupil něco jiného. V shopu asi ne, v inventáři. Za 70. A, v inventáři, no. Ano, za 100, ježišmarja, 150, to je extrémně hodně, já mám vlastně jump boost. Vlastně mám jenom tu zelenou, tak bychom si jako mohli pořídit něco lepšího, že bychom si pořídili žlutou čepičku. Těch 70 jako je vlastně ve směs úplně to stejný. 1,75. Takže, kupuju žlutou, brýle máme teda červený, zbytek na zbytek nemáme, protože to je vlastně strašně moc. Je to drahý. Ano, je to velice drahý, Venda se už asi pustil dál, typuju, že? Jo, jinak prosím tě, třetí svět je poslední, jo, takže to koukám. Další světy ještě tady nejsou. Co to je? Hele, teďka jsem se neskouzla. Hold, prostě to není třeba tak třeba oblíbené, že nechtějí pokračovat, nebo to je až moc složité, kdo ví. Předtím jsme ale měli jenom 2 světy, pokud se nemýlím, když jsme to hráli vlastně poprvé. Jo, myslím si, že jo, no. Teďka mě tohle ten smete tak ne, huh, dobrý. Vlastně je fajn, že to je jakoby taková rychlovka, oddechovka, lehce hudba, ale zároveň já mám ráda prostě tu opičku vedle nás. Já jsem ale hrozně rychlej, mě přijde, úplně jako naspíděnej. Nikdo by za to byl rád a Venda si stěžuje, chápete to? Jako jo, jenom je to pak už taky trošku jako těžší u toho obíčka, že jo, aby si náhodou
nějak, já nevím, nespadla nebo takovýho, chápem se. Já si myslím, že vlastně je to asi už jedno, jestli spadneš nebo nespadneš. Jako, jakože jedno, já nechci spadnout. Já nevím, tak jako, hele, smrti se ti tady nepočítají, takže já asi nějak jako na to úplně i kašu, kolik mám smrtí. Až takhle, já další dva skipy jsem dostal z free giftu, takže super. Super, já možná zatím tam taky teďka taky dostanu. Zatím ale ani jeden skip jsme nevyužili, protože to fakt není potřeba. Vlastně, jako je to pravda. To je snad první obej, kde nepotřebuješ toho skip. Cože? Něco na tom bude, je to pravda, ale zase je to takový příjemný, že jako, dobře, i když umřeš nebo se zasekneš, tak to nějak jako vyřešíš, jo? Taky jako až moc easy. Jako jo, ale to je díky tomu, že prostě máš tu opici. Pro mě já třeba tady vůbec už nepoužívám teda ty různý liány, ale prostě skáču. Ani ty banány už se nesnažím sbírat, protože vlastně pomalu nic lepšího ani nemusíte mít, nic. Tak, já mám ještě spin a s toho mám zase další skipy, chápeš to? To je šílený. Jako jo. Na jednu stranu možná je to škoda, na jednu stranu je to takový, taková příjemná změna. Co myslíte, doletím až sem? Asi pravděpodobně, jo. A teď ne. Jo, jo, úplně, hele, s přehledem jsem tam doletěla, úplně, hele, úplně s přehledem. Já už mám 74 banánů. Si, jo, já jenom 35. Cože, jak to? Ty jsi skupovala teďko něco? Jo, já jsem si koupila tu čepičku, takže vlastně jsem o všechno jakoby přišla a vážně fakt nezbírám. Já právě jsem si říkal, že bych jako měl si něco koupit, protože jsem si, ježišmaja, musel jsem spadnout do laseru kvůli tomu banánu podělanému. chci si to teda koupit, no, jestli si to teda jako vyplatí těch, za těch 70, no, a tu červenou jsem si ekvipnul, teďko. Jo. To je dost to milá. Mám takový tmavě červený, jakoby ty brejle a ještě k tomu no, tu čepičku, takže paráda. Ještě tak to se pak podívám, takže ti to vlastně jako je, teďka si mám jako vybrat správný dveře, tak prej ne? Musíš mi maky zhodnotit můj outfit na opici. Zhodnotit tvůj outfit na opici, okej. Dobře, modrý a jsem na konci, fuj. To bylo ošklivý, jak si máte vybrat jako správný dveře, jestli doprava, doleva nebo co? Takže ale ty mi to jako ani neřekneš, já jsem tam u tebe nebyl, že jo? Jo, sorry, vpravo, vpravo, vlevo, vpravo a dál nevím. No dobře, no. Je jich extrémně hodně. Skvělý. Jinak ale moc jim tady asi nefungují ani lasery, protože teďko jsem tady přešel přes nějaký lasery a vůbec mi to neudělalo. Hele, ale mě se taky zdálo, že jsem tam do něčeho strčila hlavu a taky jsem vlastně neumřela. Ale tak jako proč by ne, že jo? Nám to může být jedno. Pro nás to byla celkem výhoda. Yeah, ne, jsme to přeskočili. A kde máš ty dveře až? Já jsem hrozně za tebou, ty, nebo já nevím. Kolikátku máš nahoře jako napsanou? 66. Aha, já už mám 90. Co? Ne, maky na to jede nějaký hrozně rychle, ne? Co to je? Hele, jako, jo no, ale ono to jde strašně jako jednoduše, jak to je vlastně rychlý. Asi jak máme no, i vlastně ty boosty a tak. Já mám až teďko dveře. No, vidíš. A je, já jsem to zvládla. Je to dva, dobře, teď doleva, no tak jenom jednou doleva. No to je kravina, dobře tudy. Tak mám se na konci, dobrý. Získala jsem další plus 3 skipy. Mám 14 skipů, to je tady, dobrý, ne? Kdybys náhodou chtěla další, víš, ještě skipy třeba. A získala jsem jump coilu, což si myslím, že vůbec vlastně nepotřebuju. No to ale vůbec, mám jako. Já tady budu čekat tady na vendu, protože tamhle tím kruhem ono rozhodně projde, snad za nedlouho. Jako už jsem, no a jo, jo, vidím už tam vidím někoho, že tam skáče, tam vzadu, už tam někdo poskakuje úplně uprostřed. Ne, to už je propad. A nevadím, mám ještě 49 banánů, víc jich asi zatím nepotřebuju, ale vidím to tak, že asi vlastně jakoby, co si budeme, asi už nic jiného nepřidají. Je to strašně jednoduchý díky tomu, že máte vlastně ty upgradey na ty opičky, tak vám to strašně moc ulehčuje tu práci toho obíčka, že se nemusíte až tak snažit lámat si prsty vlastně na klávesnicích, Venda to zvládnul. Ať už na tu mojí opici, jak mám červenou. Jo, jo, koukám na to, tyhle ty brýle můžu mít taky, ale já mám klasiku.
velice rychlý videjko bych řekla vlastně až moc možná, ale to vůbec nevadí, my jsme zvládli vlastně... Spin, tak ne, já jsem si myslel, že dostanu něco special. Zvládli jsme vlastně dvě stage úplně bez problémů, nebo stage dva světy úplně krásně, takhle rychle, což je dost neobvyklé, ale co se dá dělat. Vlastně tohle jsme si udělali za 4 minuty a 26 sekund, což je asi pro nás i rekord a asi u toho i zůstaneme. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště a mějte se hezky a čus. Čus.